No a tohle to, je hra v Erlexesu a je vlastně na motivy té deskovky, proto to tady máme spojený. Jakmile je to kolem 4 hodin, tak mám smůlu. U nás se hrajou deskovky do 1 hodiny. Tak to v smůlu máš. To je přesně tak, jak říkáš. Necháme toho medvěda? Ne, necháme, sundáme ho. Tu vole, on může takhle doběhnout, a okej. Okej. Já už chápu ten systém možná aj. Trošku. Vole, to mi dáváš, že mám tu super zbroj. Ty nožičky, jak vyhodil do vzduchu. Blbý. Tak jo. To je super, jak se to samo ukládá. To je taky teda jako pro mě bomba, že na to často zapomínám. Já budu před kinem o něco dříve. Bude někdo někde? Jako já tam přijdu asi na poslední chvíli, no. Tak to tam je, OK. Tak jo. Tady rovně, jo? Jasně, už to vidím, tam je cestička. Jo, ta mapa je docela minimalistická, ale vlastně vkusná. Mám pocit. Are you crazy? Ježiš, jsem se letí, yep, kurva. Mm-hmm. Yep, okay, mám rád losování, i když nic nikdy nevyhraju. Parasy, držím ti palce, za dvěkrát seš tam dvakrát. Jsi osobačce. Moc krát děkuju za dono. A za podporu samozřejmě streamu. Jsi se lekl. Díky. Tak tam nahoru musíme, OK. Musím obejít, už tomu rozumím. Yes, já jsem se trefil. Já jsem se trefil, ua, mám radost. To objevování tady je strašně zabavný. Já tam asi jako udělám nějaký video. Tyhle hře. Jaké jsou plusy, minusy. A tam má nějaký sráč. Tyva, co když se mnou chce mluvit? Dobře. Dobrý den. You're not Dauriata. I can see you're not Dauriata. I mean, I don't know all Dauriata. But you don't look like us. Don't even smell like us. Okay. Je to v koopu? Ano, to je ryze kooperativní hra. To je v giveaway. Můžeš si zahrát ale i single. Jestli chceš nějaké jako pojebávky, hrát něco proti sobě jako root, anebo se mi kooperativně jako Nemesis, ani náhodou. A tohle není hra pro vás. Tohle je fakt skvělá, vlastně jako jedna z nejlepších podle mě deskových her kooperativních. Nejdůležitější je tam ta atmosféra a ten příběh. Pokud máte rádi trošku temný příběhy, originální hodně, a máte rádi třeba legendu o Artušovi, tak je to úplně jako total pecka. A děkuju strašně, že souhlasíš, tak jo, tak já si to dám jako úkol a udělám to nějaký video. Tak já jsem tu úplně náhodou. Then it's a good coincidence. I like good coincidences. You can learn a lot from them. That's what my brother says. Kde tu brácha? I don't know where he went. He got up and left in the night. And that's the last we saw of him. He's very wise. He's the pride of the Svein tribe. But he's not here. He went somewhere. And I don't know when he'll be back. Okay, proč se po něm nepodíváš potom svým bráchovi? I can't leave my post. One Eye's orders. Jo, proč si kára na benzínku? Not a step outside this camp. Or I'll rip your legs off. Understood? I really like my legs. And I wouldn't want them ripped off. So I can't use them to go look
for my brother. Nebo vtipný. Já se můžu podívat po tom bráchovi. You're not worried about your legs. You don't like them attached to your body. To je vtipný. Já se nezodpovídám jednookýmu. If you say so. He went there. I saw him at night when he snuck out. You'll find loads of bandits there. So that's where I'd be looking. If I could. You're not Dauriata. But I like you. Nechce přijít do nohy, tak nechodí, přesně tak. Okay. Mě nepustíš dál, že jo? Nebo jo? Pustí, dobrý. Tak, musíme totiž do templu. Doufám, že vám nebude vadit, že vám to tady trošku znesvětím. To je cool. Zval mě fakt bál. Dobrý den. Já jsem se přesně bál. Jsem takový blbec, jsem udělal blbě teď, já se za to můžu sám. To jsou berserkři. Prosím tě. To jsou berserkři. To nemůžu. Oni jdou po mně sami. Si myslím, že vlastně jako je. Ale myslím, že jste viděli třeba u Bejka nebo u Samarky, ty to hodně hráli. Takovou tu tahovku krále Artuše. Je zajímavý, jak se prostě jako nabízí to udělat vlastně jako creepy. Tohle ten, vyselo to evidentně dlouho ve vzduchu, tohle ten mýtus. Jo, on se to takhle uložil, aha, okej. Ne, ty vole. Okej, takhle. Třetí. To je pěkný bullshit teda. No, to jsem v piče, on to mě nenechá ani nabít. Jasně. Tady jumpnu ty vole, je to. Ok, asi to bude chtít luk a šípy. Ty vole, tohle nedám. Tohle. Počkám do sosování a pak se musím odpojit a jít nahrávat, abych neměl zvuk od tebe. Úplně v pohodě, parasy. Já totiž pak, no ty vole, jak na to. Můžu zdrhnout. A pak sem přijít s šípama těma ohnivýma, můžu zkusit. Není vůbec blbej nápad. Vidíme. Máte poslední 6 minut do giveawaye, jestli ještě chcete se zúčastnit, jo. Připomínám naposledy. A zítra to bude zase něco pro vás, mám taky, ale totálně neselotovskýho. Ale za každý kilko, za každých 200 bitů a 5 sabů, tak... si dostanete do sosování o deskovku. To možná jakoby... mohlo fungovat, ale už mám jenom 2. To aspoň hoří. Ne, ty vole, já se netrefím. Fuck me. Já
vás tak postřílím, že jste to ještě neviděli. Myslím, že jsem netrignul toho dalšího, což je prima. Hele, tady jde po mně jenom jeden, takže to je perfektní. Switch, sráč, jeden warpik, OK. Tohle už tam dáme samotnýho, ne? Je tady sám, nebo ne? Nebo co, nebo jak, nebo kam utek? Halo, kde seš, ty svině? Trošku se bojím, no, to tady někde, no. Kam zmizel? Jo, tamhle. Si píš, že jsme pro fight. Ty vole, on mi utek. Tak jo. To by byl první. Teď tam blbě. Pojď, utoč. Pěkně se mi vyhnul, už jsem si myslel, že ho mám, ty vole, a ono hovno. Svině. Tak, tu máš do hlavy jednu. Warpik, ty vole, pěkně voní. OK. Tak. A nebo bych tě mohl zneužít a použít tvůj líbezní lásek na moji ukázku. To klidně můžeš, ale určitě to nestihnu dneska. Jenom říkám pro jistotu. To je další. Ne. OK. Ne, tak to nedám, OK. Kolik vás tady je kucí? Nemůžu jít sem? Vranský, fuck. Chci mi fakt uhejbat hodně, ty vole. Hrozně uhejbat. Tajný, jo? Ja. Příjem tiketů ukončen. A vyhlásíme. Ještě, že umím už to.
správně. To do hlavy. Mozec. Remain vigilant. Tak pojď. My arm has never failed me. Oka. Bylinek jak sraček? Říkejte mi, že tady tady nebude ten klíč. Ceškele, děkuju moc krát, Izu. Tady je All Mother teda, jo. OK. Berserk si dobře. No a teď problém je, že já se bojím, jestli náhodou někdo u nich nemá klíč. A já si myslím, že tím, jak je to relaxe, že to možná ne. Budu muset řešit, jestli to náhodou není nahoře. No, asi ne. Já podle mě budu muset tomu žbudlovi pomoct najít kamaráda. Pak teprve se dostanu sem, hádám. No jasně. Tak jo. A ten questiaro už by měl být tady. Turns out the captain isn't in the Helm's Deep. A to už dělám, takže to je... Asi, že ten sidequest teda musím... To je ono. Rob the Wolf, to je myslím vončo. Jo. Tady. Out of the Wolf. OK. Let's go. Trošku jsem tě zabil pár kamarádů, ale snad je to cajk, kámo. Nohy furt máš, víš jak, tak může být poho. Jdu správně, jo, jdu správně. To říkáš, že to jsou banditi, že jo, hodně. Si to napletu. Tamhle, už to vidím. Tam je nějaká skrýš. Co to myslím teda? Aha. Tak ne. A ouvír dnes na nás běží. Ježiš, to je lučišníků. Ty prdele. Tak a zdrháme. Jeden down. Jestli to stihnu teda vůbec. Tak. Tady jsme v cajku. To by mohla pozřít ta temnota, ne? To by bylo docela vtipný. Your wealth is ours. Tak, jeden down. Mě bejt. I'll make you pay for that.
lay down. Jo. Tady rozsvítíme. Nerozsvítíme, nemám manu, OK. What? Na té ilustračce na začátku té hry. OK. Vůbec nevím, co je. Sám mě to děsí. Rozsvítíme, říkám. No. Ještě jeden, který jsem nevylučil, ale seru na to. Why won't you die already? What? Mluvíš o tom stole, že neumře? Are you insane? This is a weird worm, the biggest I've ever seen. I almost smashed it into the ground, but the damn thing just won't die. And I, through there in the Sven tribe, must kill it or die with honor. Ah, ty jsi ten brácha, který hledám. Super. Jste oba dva. Velice chytří. This won't do. There's too much emotion. I have to do something about it. I'll fight you, animal! Dobře. Ach jo. Tohle vydrží, frája. To je mnohem lépe, ty vole. Au. Aj. No tak, dobře. Se úplně nepovedlo, tak řekneme bráškovi prostě, nevím, no. Někdo měl svůj extra parci houbiček, ano. Jako bráškové, nevím, úplně. Myslím, se dá jít, ne, nebo nedá? Pojďme. Bráško, doufám, že na tebe taky nebudu muset útočit. Oh, it's you. Do you have any news about my brother? No, je mrtvej. Oh. And he told me he would be fine on his own. If only he had taken me along. Mm-hmm. Did he die a good death? He didn't offend our ancestors, did he? Byl se až dokonce dobře. That's good. I'm sad, but also relieved. I know our ancestors will welcome him as their equal. Please, take this axe. Nemáš tam žádnou. It belonged to my brother. He gave it to me for safekeeping. Well, he won't be needing it anymore. And you've proven your bravery. Thank you for going after him when I couldn't. Okay. Ty neviditelná sakra plus 2. Nice. Něco o sebe říct? They call me Sobder. I made my tribe proud when I was a child. My father let me in the woods for a night. Wolves came. When he came back for me in the morning, I was already making a burrow in a wolf's belly with these very nails.
I really miss my brother. He's as proud of me as our tribe is of him. Mm-hmm. A něco řekni o tvých kamarádech tady vědět. Can make sparkles. No one else in the camp can do that. Sparkles, okay. I saw Therov's magic once. Tady mága, okay. He used it to kill a man during a raid. Poof. There wasn't much left of him. Zabij mu brata, lže mu a dostane za to sekeru. Ano, ano. To zní jako ten Tidgr, tak to přesně funguje i v té deskovce. Jane, ahojky, vítám tě tady, děkuji za raid. That he wants to follow that voice and kill it. Sounds like it could be a decent fight. I don't understand much. He's pissed off because he has to sit on his ass in camp. Because those are the orders. To sit here and keep watch. And he wanted to slay a monster. The Whispering One. But he can't. That's all. Jo, to jsou tady všichni ty, co v poměstě útočit, jo? Okej, jsem asi neotevřel úplně dobře tady tu hru. Nevadí, nestává prostě. Třeba mě nechají bejt, když takhle prostě jenom. Ale fascinující je teda, že já nemůžu sem dojít. Já jsem někdy něco mysnul. Vrenský potřebuju. A nevím, kde je Vren. A nevím, kde je jeho ký. Aby se dostal dovnitř. Tady respawnujou? Jestli jo, tak to je pěkně na hovno. No asi jo, ty vole. Vran, vranský. Teďka jenom musím vědět, kde. Kde je Vran? Zmatený. Napadá vás něco, čete? Totiž už ne. Já mám pocit, že se to někde možná rašnul a Vrana jsem někde, nebo... Čekajte, já se mrknu na questy ještě. To enter the All Mother's Temple. Vran. Jasně, než to jako tři věci najednou, co já řeším, okej. Okay. Já si myslím, že to pak bude jako dobrý story, protože je to... V těch Horns vlastně není šéf a já to tam celý skurvím, podle mě. Ale... Vranský... Ty víš, Jankuše Pixy? Nebo se jen tak jako... směješ? Jako jumpování mám agility? OK, takže když budu běhat takhle, tak budu vylepšovat agilitu a atletiku. Budu ty vole jak na hopcinkový šťávy. OK. Tak teoreticky můžeme aspoň ještě, než nad tím přemýšlím, vrátit tady quest. Protože jsme zabili toho dalšího obra. Uvidíme, co dál. Teoreticky někde tady, si říkám, že se náhodou přímo v tom hradě, se nedá najít kus té části pro toho, pro ten druhý quest takového divného šéfa. Tak. What? Jsem ho zabil. Musíme se podívat tady ještě vevnitř. Jasně, jasně. Jestli tady náhodou něco není, co jsem třeba myslel, nějaká chodba nebo něco zajímavého. Tady se dá jít dolů, jasně. A tady to je všechno, nebo se dá jít ještě dál? Ještě se dá. Taky všechno, OK. Takže tady nic není.
Nevím. Záhada. Gardský. Okay. Čte, já to tady asi uložím. Já jsem se nějak ztratil a bohužel nevím, jak dál. Nemám žádný nápady. Vím, že tady mám another piece, jako někde tady ještě pro toho Fordwellera. Jako ještě teoreticky mohl vystupat tady nahoru, mě napadá. Mně teoreticky. Jo, tady jsem to ještě neskoušel, ty vole, okay. Vůbec. Pojďme se podívat ještě sem. Aha. Velká část, co jsem neprozkoumal, už jsem možná doma. Minimálně kvůli tomu Formbellerovi to. To já se budem trošku, že to jumpnu dolů. Dáme si vyhýdku, jo, čete. Už se zesral strachy. To je další lokace z deskovky. Fakt? Nice. Tak to neznám. Počkej, jak teda? Tenhle maják, co svítí? A nebo tady to rozpadlý? Nekoukaj dolů, přesně tak. Nebudu zpívat. OK. Děkuji. Tak já chci jít sem nahoru. Mě to zajímá. Jak se tam... nedostanu. Nejde. OK. Bych musel lítat. Zkusíme ten maják. Mrknou. To je super, no. To jako by si myslím, že až to až dohraješ deskovku, když hraješ tohle, tak to je pecké. Já jsem doteďka nerozklíčoval, pak si to budu muset na Wiki najít, strásto. I kvůli tomu videu, ale jsem doteďka nerozklíčoval, jestli se to odehrává před tou deskovkou, no po ní. No, to se můžu dostat, OK. Tak to je zrada. V tom případě nevím. Oh. Asi jenom dominanty právě pro ty lidi, co hráli tu deskovku a ví to. Nádám. Okay. Tak jo, já to tady asi dneska nechám. Pak si to možná nechám kladně i vyspojilovat. To podívám. Mrknu tady ještě. Jsou jenom zahrady. OK. Dobrý nalutění. Ježiš, jsem to... Fajné. Tak jo. Pro deskovku pak si pak budeš vědět, si myslím. Já mám svůj názor, jestli je to před nebo ne. OK, že to na základě některých věcí jsi to měl poznat. To je skvělý. Fajn, tak jo. Tak to byla ukázka teda Early Accessu hry. Berte to i jako doporučení teda k té deskovce, kterou máme tady giveaway, protože já teď konti hraju s Terkou a budeme hrát o víkendu zase a jsem z toho nadšený. A je to parádní. Ale i jak jsem slíbil, tak samozřejmě ještě uděláme i giveaway. Znamená, všem moc krát děkuji za podporu. Pokud byste náhodou nevyhráli, tak se nezlobte, nebojte se.
že půjde na vychytání a vylepšení streamu samozřejmě. Připomínám ještě pro jistotu, kdyby tady náhodou výherce nebyl, tak to necháme, schováme a budeme ho kontaktovat po své ose. Jo. Takže dnešní kolo štěstí vám přináší Strasta a Izu. Přesně tak. Já jenom nahodím hudbu, nějakou příjemnou, trošku do pozadí, mrknu tady na Izua, jak mi tady hodil kolečko. Pojďme. What? To úplně rozesralo asi celý jakoby Windows a to budeme se zrestartovat. Normálně čete. Jo, protože jo, Discord nefunguje. OK. Tak jo. Technika. Tak já ještě zrestartuju komp. Naštěstí nemusím restartovat streamerský, takže jenom ten herní, takže se vám můžu povídat. A připomenout vám, že zítra bude zase retro středa. Od 12 do 5, tak budu hrát tady Fallouta. Myslím si, že pomalu dohrávat. Nevidím to tak, že bych to, jako kdybych chtěl, tak to umím asi zítra dohrát, ale asi nechci. Chtěl bych projít tak jako ještě všechny lokace, takže si myslím, že to bude možná třeba předposlední díl Fallouta, jedničky. Protože jsem ani nečekal, že to je tak krátký, člověče. Musím říct, čete. A chtěl jsem říct jednu věc, ještě se domluvíme, jako jak na to s modama, než tak to budu dělat já v nejhorším, ale jak to dneska bylo vlastně docela doselautovský, protože mám tady pro vás tuhletu odměnu, tak si chci napravit karmu a udělat to zítra trošičku jinak a to je, že od Parase, a moc krát mu za to díky a velký klep, tak jsem dostal nějaký klíče na nějaký hry, dokonce je tam mezi těma klíčema, což mi přijde docela dost super, je tam i Fallout 1, je tam Fallout 76, nebo 67, teď nevím, jak je to. Či správný číslo, už se v tom trošku pletu. Budeme každých půl hodiny dávat do chatu, ať už jste subscriber nebo nejste subscriber, ale budeme dávat prostě jako klíče ke hrám, jenom tak, jakoby fríčkově. Takže když tady zítra budete a budete pozorně sledovat a lovit, tak možná něco chytíte. Třeba aj, držím vám palce, zítra 12 do 5. Vedle toho, co já budu hrát, samozřejmě Fallouta. Tak já to teda zkusím aspoň. Jsem přes Twitch, děkuju Izu. A jdu na to. Tak. Je to tady, to jsou všichni, co dneska sponzorovali. Takže strašně se mi líbí ty obrázky, Izu, který tam dáváš. Tam přijde úplně paráda. Takže je to tak, že když někdo dal víckrát, tak je tam víckrát a Izu to dělá tak a je úplně blázen a přijde mi to úplně super, že třeba Šorevech dal 5 kilo, tak je tam 5krát, ale není tam hned za sebou, aby byl vlastně hezky rozprostřený po celém tom kole, tím je to vlastně jako ještě spravedlivější. Takže já tady na to se vrhnu a držím vám všem palce. Vypadá to rignutý, Paras vyhrál 100. Takže velký klep Parasovi. Parasi, prosím, dej mi vědět do PMky, domluvíme se, buď to, kdy ti to předám osobně. A bylo to těsně, bylo to jen tak, Tomáši, jen tak. Já nikdy jsi nevyhrál? Tak poprvé. Nejsiš první, kdo to tady píše. Jen takový malinký klep. Omlouvám se vám, nebojte se, zase nějaký deskovky seženu do soutěže, slibuju vám. A na pivku dobře. Tak tím pádem je to pro mě vlastně ještě lepší, neutratím peníze za zásilkovnu. Takže OK, s pivkem teda počítám a do té doby mi to s Alby dojde a já to tam teda odnesu. Jo, takže velký klep, velký respekt. A doufám, že si potom tu hru užiješ. Super je, že jde hrát i solo. Já zásadním způsobem přemýšlím, že pokud se nebudeme často bídat se ženou, tak jakože bychom měli 2-3 hodinky večer bez dětí, klid na to, abychom si to mohli zahrát, tak jestli si to taky potom nedám solo. Ale zatím si to nechci spoilovat, chci si to s ní zažít. Co je super je, musím teda říct, nevím, jak to má teda Strasta, ale super je, že to je docela dost znovu hratelný. Já jsem první kapitolu, ta není moc dlouhá, tu zahrajete za 5 hodin, první kapitolu, tak jsem zahrál vlastně se svojí dcerou
A potom jsem znova tu první kapitolu za jiný postavy hrál se svojí ženou a normálně jakoby, měl jsem to úplně jako novej zážitek, jiný. Některé věci jsem věděl, ale byl třeba jako 20-30%, a záměrně jsem šel do jiných lokací, nebo jsem se v něčem rozhodoval jinak, protože jsem měl jinou postavu a najednou se tam dělali jako úplně jiné věci, takže minimálně jako jednou, troufám si tvrdit, že možná i dvakrát znovu hratelný, to fakt jako je a je velká škoda, kdybyste se třeba podívali do té knížky příběhů nebo na tabletu, je úplně boží aplikačka mimochodem, je zadarmo a ta je k tomu a vlastně zároveň v češtině a máte soundtrack pod každou tu lokaci, tak je dobrý se nedívat na všechny ostatní možnosti, abyste si to nespojili, abyste ten boží gamebook mohli tak projet znova. Takže tak. Je 16.56, takže já dnešní stream ukončuji. Bral jsem klíče, ale tohle si jednou nechám a dáme to se ženou. Doporučuji. Aspoň to ber jako karmu. Ty jsi něco daroval a něco zase přišlo. Víš, jak parasy. A cinknutý to fakt nebylo, věřte mi. Opatrujte se, mějte se hezky a zítra od 12 se tady na vás budu těšit u Felouta, dáme si retro a některý z vás uvidím asi hádám dneska večer ve 2020, se půjdeme podívat na D&Dčkový film a pak půjdeme ještě asi na pivo a já jsem na to sám zvědavej. Takže odpočívejte hlavně, nedělejte ošklivou věc na P příliš a uvidíme se tu zase zítra. Nikam vás nebudu házet, dneska mizím hned, mějte se a čago.